První lehkou děvu mi dal Hynek Bočan v takové sérii jako příběhů. Šéfe, to je věc, šéfe, jdeme na to, na dvoře je kůň, šéfe, prostě bylo to 5 dílů. Tak tam jsem si zahrála lehkou děvu Marcelku. Chtěla byste znát svůj osud? Ne. Já žiju přítomným okamžikem, teď, právě teď. A to si myslím, že je nejvíc. Protože minulost neexistuje, budoucnost neexistuje, je to, že tady sedíme, povídáme se, je nám dobře. V městských divadlech, no to bylo 15 let taky s úžasnými kolegy, se Stellou Zázvorkovou, Květou Fialovou, panem Benešem, Eduardem Cupákem, Malinkovou, no Libuškou Švormovou prostě. Takže ta léta mám taky jako hodně pod kůží. Vítejte na life.cz v pořadu Na kafíčko. Já se na ní těšila celý roky, celý studium na Damu. Jsem si s ní chtěla popovídat, potom jsem s ní chtěla hrát a nikdy mi to nevyšlo a konečně přišla na kafe. Naďa Konvalinková, vítejte. Dobrý den. Naďo, tak jasně, vy jste naše rodinný stříbro, prostě úžasná herečka. Yeah. A víte, co vy jste ještě? Já jsem tak jako přemýšlela, protože vy působíte, a myslím si, že nejen na mě, jako taková ta dobrosrdečná duše. My vlastně všichni bychom s váma chtěli kamarádit, nebo tak nějak jako pobejt s váma. To je dar teda úžasný, vám řeknu. Tak děkuju, to ani netuším, že No. Já jsem s váma teda ze začátku měla trošku problém, protože když jsem byla na škole, tak po mně neustále chtěli, abych byla naivka, pokud možno jako Naďa Konvalinková. Ale vy jste byla naivka, ale vám se to teda dařilo. To mi řekněte, vy jste to tak jako hrála, nebo jste opravdu byla tak úžasně naivní a čistá v těch třeba 23? Já jsem byla skutečně naivní a dejme tomu čistá. Jo. Skutečně jsem nalítla na kdeco a důvěřivá, ale mě to neopouští. Já prostě jsem naivní do konce života, budu naivní. Které zkušenosti člověka trošičku profackovaly, takže někde už jsem opatrná, ale jako většinu, já prostě důvěřuju lidem a mám je ráda. Takže furt, jo? Pořád. To je ale zase až úžasný. A heleďte, jo, vy když jste byla na té škole, na Damu, a nechtěla jste třeba si někdy zahrát nějakou, nevím, lehkou ženu? Ty jsem hrála furt já, víte, ale já vám závidím ty naivky, ty princezny. Já jsem chtěla dramatickou roli a my jsme dokonce jednou dostali za úkol si vytvořit svůj monolog, takže já jsem si vybrala Trojanky, Kassandru, která prostě jako to je opravdu dramatický monolog. Výtvarníci mi vytvořili z prostěradel řízu se sluncem a vyrobili mi pochodeň. Já jsem to byly to malinký jevišťátko 22, tam seděl celý soubor profesorský, a celý náš ročník a ještě i z jiných ročníků, protože to byly jako prostě zkoušky. A já tam vtrhla, byla jsem první, zatočila jsem se, hoř můj plamený. Teď ta pochodeň zhasla, začala doutnat. A prostě já jsem plakala, slzy, všecko, ale v tom dýmu nebylo nic vidět. Já skončila skutečně dramaticky a pan profesor Salce jenom řekl, tak snad, abychom vyvětrali. Takže tohle to byl jako můj pokus o dramatičnost. Takže se zase všichni smáli. No tak vy jste úplně úžasná komenda. Ono se říká, že když je někdo komik, dobrý komik, tak umí zahrát cokoliv. Myslíte, že to je pravda? Myslím, že jo. A že komikům hodně slušejí vážné role. Když se vrátíme na Damu, s kým jste byla v ročníku? Boris Rezner, Eva Jakubková, Lorna, tenkrát Homoláčová, pak Vančurová, Markétka Jahodová, teďko a předtím Peštálová, Magdava Jigrtová, Zdeněk Rumpík, Aljoša Okuněv, Zdeněk Sedláček, Karel Knecht, Jirka Vandráček. Tak to jsme byli my roční. A většina z těch jmen mi je dost povědomá. Třeba se Zdeňkem Rumpíkem jsem dokonce hrála. Pana Reznera jsme měli na škole jako profesora. Ale přijde mi, že jste vlastně všichni zůstali u fochu. Je to tak? Jako hodně z nás, někteří už taky nejsou mezi námi. A Zdeněk Rumpík, ten je v Pardubicích, to vím. Lorna ta prostě odchovala děti a pak už vlastně se k té profesi vrátila jenom na chvilku a myslím, že už vůbec jako teď už nedělá nic. Ale má nádherný vnoučata a děti a prostě je to úžasná rodina. No. A podařilo se jí vychovat sama. Já stále tak nějak jako chci zažít ty pocity toho, když je někdo obsazovaný do rolí naivek, víte, protože opravdu mě to tak trošku chybí v tom životě. Vy jste si zahrála ty princezny. No a potom první lehkou děvu mi dal Hynek Bočan v takové sérii jako příběhů. Šéfe, to je věc, šéfe, jdeme na to, na dvoře kůň, šéfe, prostě bylo to 5 dílů. Tak tam jsem si zahrála lehkou děvu Marcelku. Marcelka byla, ale ona, to bylo kolem 30 už, ne? Jakože... No tak nejdřív jsem jí, první díl se točil, ještě jsem neměla dítě, aha, druhý díl, když se mi narodila Karolína a pak vždycky po roce další díl. Takže to bylo tak okolo těch 32 až dál. No a právě kolem těch 20, jo, když jste byla ta naivka. Mhm. Jak se žije naivkám? Chovají se k nim lidi trošinku jinak, než třeba k těm, který hrajou ty ženy už jako lehčích mravů třeba? Jako chovali se k vám chlapi trošinku jako citlivěji třeba? Já, abych řekla pravdu, já nevím. Nevíte, jo? Ne, nějak jsem to neposuzovala, nebo jsem na to nějak nehleděla vůbec. Jenom vím, že starší kolegyně mi říkali, Naďo, ty máš velký dar. Na tebe, když někdo zamíří jedovatý šíp, tak ty se tak směješ a prostě, protože já se směju ráda sama sobě a taky jako prostě sama o sobě svoje chyby vím, takže a říká, a to je největší obrana v podstatě, protože ten člověk je naprosto obouraný tím, že se směješ. Jasně, ale vy to neděláte kvůli tomu, abyste se bránila, vy se fakt sama sebou bavíte. Já se sama sebou bavím a nejvíce sobě nasměju. Vidíte? No. Hleďte, já jsem z vás tenhle dojem měla a jsem strašně ráda, že mi to potvrzujete, protože já to mám taky a oni mi to nevěří. Ale teď jako sám sebe člověk nejvíc pobaví, víte? A hodně často. Vidíte, často. Skoro od rána. Člověk se podívá do zrcadla a ví. Přesně si říkám, špatně bude, až začnu plakat. Jako. Ano, protože hlavně, když se kouknu do zrcadla, tak si musím říct něco pozitivního. To nejde, protože to, co tam pošlu, tak pak celý den člověka provází. No. Byla jste marnivá, když vám bylo kolem 20? Ani ne. Tak jako toužila jsem po hezkých věcech. Samozřejmě, že nás vychovávala se sestrou babička a vlastně všecko nám šila ona. Měli jsme šaty na týden, šaty na neděli. A takže když poprvé už jsem si začala vydělávat, když jsem na Damu dostala stipendium, no tak prostě jsem chodila do té Féminy a to tričko drahý jsem si našetřila, koupila. Tak jako v tom jsem byla trošku marnivá, že jsem chtěla být dobře oblečená a mít šmrnc, protože babička šila sice hezky, ale jako prakticky, že jo. Tak. No a takový to, jako že byste třeba nevyšla nenalíčená ven, to jste měla nebo ne? No tak to já se strašně ráda líčila, dokonce v té Plzni, že já v šatně prostě strašně ráda jsem se líčila, všichni říkají, tak Konvalinko, já se buď líčí nebo žere. Já jsem se hrozně ráda líčila. Tak teď už prostě jsem vděčná za prázdniny, že se líčit nemusím, že ráno vstanu, jenom ten obličej umeju a je klid, ale a taky ve městě jako ráno, když jdu nakoupit, tak si vezmu černý brejle. Prostě snažím se, když mám volno, dát té pleti pokoj. Diety, to je takový téma, který je s váma nějak jako hodně spojený, jsem se všimla. No. A vy jste opravdu jako byla takováhle dietářka? Tak jako v určitém období určitě. A už i na škole jsme drželi, tam byla bezvadná dieta, no, to byla dieta vina. Ta spočívala v tom, že se ráno nalačno, vypili 2 deci suchého bílého vína, snědl suchý rohlík, v poledně to též a večer taky. 2 deci suchého bílého vína a suchý rohlík. No, když jsem se třetí den klátila se 7 v podpaží okolo divadelní fakulty, tak jsem věděla, že takhle nedostuduju, takže ta skončila brzy. Ale těch diet okolo mě prošlo hodně, Herbalife za drahý peníze. Přitom mi hodně chutnalo. To jsem přibrala 6 kg. Jo, tak... počkejte, a proč jste třeba držela dietu na Damu? Teď vy jste, co si pamatuju, Adéla ještě nevečeřela, tam jste úplně takováhle. No, to mi bylo 27 už. To mi bylo 27. Aha. Já jsem okolo té puberty jako byla opravdu baculetější. A na té škole všechny moje spolužečky byly dlouhonohý, štíhlý, vysoký a já jsem vždycky ten zadoček byl jako podstatnější. No. Takže jsem se do diet pouštěl. Ale jako musím říct, že ne tolik. Protože tam jsme měli denně trénink. Denně paní Šárka Lipská, žena pana Oldřicha Lipského, s náma u tyče, prostě na sále jsme denně cvičili. A takže samozřejmě, a ten pohyb, tam byly dobový tance, lidový tance, akrobacie, šerm, jízda na koni. Prostě opravdu jsme se hejbali, takže tam vlastně dieta nebyla potřeba. A stalo se vám někdy, že vám třeba někdo řekl, abyste zhubla, někdo z nějakých, já nevím, nějaký režisér nebo producent? Nebo... Ano, ano, po porodu si mě zavolal pan režisér Hynek Bočan a říkal, jak seš na tom s Fízis, mám pro tebe roli. A to byl seriál o zvířatech a lidech. Ano, myslím, ano. No. Nebo Druhý dech. Jeden z těch seriálů, Druhý dech, myslím, že to byl. Protože tam jsem hrála mladinkou a pak jako postupně jsem jako stárla. No, tak je. No, takže jsem říkala, no já to schodím, tak tam jsem začala, to byla tenkrát americká dieta. Aha. A to bylo jako ráno v 8 černá káva, pak 2 vejce v 10, ta je rozepsaná po hodinách. A to jsem skutečně schodila, no ale samozřejmě ten efekt, ten byl neúprosný. No. Jasně, no. Jasně. No, právě. Když jsme točili Ty šéfy, tak jsem držela rýžovou, to byla taky dobrá. Ráno naločnu zrničko syrový rýže a pak se může všechno. Druhý den 2 zrnička, třetí den 3, až 99 a pak zase zpátky. A mělo to mít účinek, že se v žaludku vytvoří obrovská nestavitelná koule, vedle který člověk už nemusí do žaludku nic, nemá hlad. No, mně se tam vešlo všechno. To jsem taky přibrala 3 kila asi. Já si myslím, že v těch 80. 90. letech se ty diety držely o mnoho líp. Jak nebyl internet a člověk si to tak jako nemohl dohledávat, že to byly takové ty diety, jak šly takhle, jako že si ženský povídají, a o týhle si slyšela, to je voní tají, ale to je zajímavá dieta, no, to musíš tohle. A člověk měl jako radost, že má něco, co ostatní nemají, že? No. Jako, takže já jsem ještě ve spojení s váma našla dietu Br dieta, o té jste mluvila u pana Šípa, ta je taky moc dobrá, ale tam mě přijde jako... Člověk přijde o ledviny a o vaječníky a o všecko. Ale zhubne. No. Na těch kapačkách to jde rychle. Tak to byl spíš takový fór. No. A Naďo, můžu se vás zeptat, proč jste tak strašně hubla? Vadilo vám, jako, kolik vážíte, nebo to bylo něco prostě, co jako šlo spíš z vnějšku? No, vadilo mě, jo. Prostě na nohy, na kolena, na všechno. Necítila jste se dobře? Necítila jsem se dobře. Jo. Ale teď nedržíte dietu? Ne. Teď jako v podstatě, já si myslím, že ta váha se tak jako ustálila svým způsobem a jako jim pravidelně, to jako se snažím, no a snažím se v noci nejíst, to je nejhorší. Zavírat ledničku. No. Lednička je kámoš v noci. No, já vím. Ale potom představení, to je právě to, vidíte, potom představení, člověk se nenají před představením, protože by nemohl hrát. Po představení, než dojde domů, no a doma ta lednička. Vidíte. Tak tam mám většinou ovoce, si dám nějak. Jo. A taky jsem četla, že hodně chodíte. Že jste takový chodec. Já jsem za covidu, protože jsem zjistila, že bych umřela, protože to se nesmělo nic, bazény byly zavřený. Tak se říká, že to bylo jenom z postele do kledničce a nic jiného. A břeven jsem se celkem bála v tom centru, jako to nevypadalo nejlíp, tam se zdržovali různí. A já jsem tedy se rozhodla, že začnu chodit. Takže jsem 6 ráno, protože to na ulicích nikde nikdo, vyjela ještě s kamarádem mým na Petřín a šli jsme si tam tu hřebenovku kousek. Tak hodinku, půl hodinky tam, půl hodinky zpět. No, takže jsem se aspoň takhle hejbala. No. Jo. A teď taky? Ještě chodíte s těma hůbkama třeba? Tak když mám čas, tak jo, ale teďko jsem padla vlastně do sezony strašně rychle a mám hodně učení se textů, znova se naučit všecko naspaměť, vrátit všechny ty hry, mám jich asi 8, že jo, takže teď nemám čas, ale chodím plavat pravidelně. Ráda plavete? Jo, já jsem slyšela, že jste velmi dobrá potápěčka. Já jsem něco vás nevěděla. Já jsem se potápěla, ale jsem se to naučila, vyjela jsem jednou na to, zažila jsem všechno, co je potřeba. Potkala jsem kanice, potkala jsem karetu, potkala jsem ty klauny, ty rybičky, potkala jsem všechny ty ryby, které prostě říkali mi, že jsem měla fakt kliku, že jsem toho za ten jeden pobyt na potápění viděla opravdu, co někteří potápěči třeba čekají několik let. A pak jsem si říkala, už je ti dost let, tak všecko si viděla, zažila, takže už se nepotápím. Ne, jo. No tak jako je mi 73 let. vy naděláte. Prosím vás, podívejte se na sebe, jak vypadáte, teď to na vás vůbec není vidět. A ta energie, tyjo, tak jako... To ještě možná, co? Jo. Ne. Šnorchlování aspoň. Tak, to šnorchluji. Jo. No moře, tak jo. No tak ale ty člověk jenom čumí na rybičky. No, pardon, no, tak já jak se nepotápím, tak mě to šnorchlování jako přijde, že to je jako fakt hustý, takže... Aha, proto o to mluvím, no promiňte, já vím, no, já jsem amatér, já se polepším, slibuju, paní Naďo. No, ale když jsem mluvila na začátku, že vás známe nejen jako herečku, ale že jste právě pro mě prototyp té dobré duše, tak vy nejen, že tak působíte, ale vy opravdu jako patronujete několika nadacím. Tak jedna, která je s váma neodmyslitelně už dlouho spojená, se jmenuje Rozum a cit. Je nadační fond. Nadační fond. Ono to souvisí nějak s tou knihou? Ne, takhle se jmenujeme. Já jsem do toho vstoupila, když už název byl hotov, takže nevím, jak vznikl, ale prostě myslím si, že to odpovídá tomu, na čem vlastně pracujeme. Je to už 25 let, co Maruška Řezníková s paní Malíkovou založili tento fond a podporujeme pěstounské rodiny. Mm-hmm. Už jsme opravdu pomohli spoustě rodinkám a je to pro mě úžasný, protože vlastně ty děti některé vidím vyrůstat a vidím, že jsme vychovali a i truhláře, a i doktory, a i inženýry, a že prostě se hodně daří. No. Teď máme teda 9 rodinek v té zátopové oblasti, máme na Jesenicku. Mm-hmm. A to je opravdu moc smutný, takže tam se snažíme. Tam jsou 2 rodinky, kde děti vychovávají seniori. Je to jednak paní Šlahorková, ta vychovává svoje vnoučata Emu a Denise a vlastně přišli úplně o všecko. A pak je to paní Častulíková z Mikulovic a ti také prostě žili v domě, kde bydleli v patře a dávali dohromady malou vilku. Vilku to úplně smetlo a ten druhý dům je taky prostě na tom špatně, takže přišli vlastně o bydlení a teď se snaží sehnat, kde budou bydlet. Paní Šlahorková, ta je zase, má děti ve škole v České Vsi, tak se snaží ubytování tam a doufá, že ten dům, který teda je podmáčen, vydrží zimu, aby se nemusel demolovat a že by ho ještě jako mohla opravovat. To je šílení. No, oni dělají takový dobrý skutek a ještě musí řešit tohleto. Mimochodem, Naďo, nemůžu se nezeptat ještě na Rozum a cit pěstounské rodiny. Oni se starají o jak velký děti? Se starají o jakkoliv velké děti. Třeba to jsou děti, který rodiče odloží, nechají v dětském domově a odmítají dovolit adopci. Takže to je od miminek až po prostě že děti v pubertě. A máme teda velké problémy. Já myslím, že v celém Česku je teď s dětskou psychitkou, protože jsou to akutní návaly úzkosti. Děti se sebe poškozují, dokonce dochází i k sebevraždám. Je to teda, zesílilo to během covidu, ale je to samozřejmě vliv všech těch počítačů a telefonů a toho. Je potřeba jako s těma dětma pracovat. No. A naše děti mají vlastně od dětství traumatické zážitky ze svých jako původních domovů. Některé byly týrány a prostě je to velká zátěž pro tu psychiku dětskou. Tahle ta problematika dětí, které právě skončí v pěstounských rodinách a jste u ní už dlouho, mění se to nějak časem? Bylo to jiný před 10 lety, bylo to jiný před 20 lety? Můžete to nějak porovnat, Naďo? Je to trošku jiné, protože teď jsou doprovodné akce, že tu rodinu provází jako lidé, kteří jim pomáhají, aby prostě se známili s problematikou. Oni třeba pěstouni většinou nevědí, na co mají právo, jako sociálně, jakou pomoc, jakou můžou žádat. Jo? A hlavně jako s těma prvníma problémama i s těma dětma, kteří mají ty psychické problémy, takže je nasměrují, jak jako pomoc. No. Což je moc dobrý, že ti pěstouni vlastně mají někde nějakou oporu a odvolání, že jim někdo poradí, když začínají. To určitě. Když jste byla takhle blízko těm malým dětičkám bez rodičů, neměla jste někdy chuť se právě tak nějak jako víc angažovat a vzít si to dítě domů? No tak neměla bych na to čas, to dítě by bylo opravdu jako chudák. To já prostě si myslím, že malinký dítě potřebuje tátu, mámu ale doma, že to člověka doma napadne, ale víte. Jo, ráda jsem si pochovala, ráda jsem si jako zašla na procházku a tak. Navštěvujeme ty rodiny, anebo pořádáme 2krát do roka parník, kde se rodinky scházejí. Já si povídám s rodiči o problémech a všecko, co bychom mohli pomoct řešit. Pojďme do divadla, protože to je oblast, která je vašemu srdci asi hodně blízká. Já vás mám tak zařazenou v divadle ABC. Předtím jste byla v Plzni, to jsem vás ještě nestihla. Pak jste byla v městských divadlech pražských a teď jste už 9 let na Vinohradech. Ano. Když to porovnáte, kde vám bylo nejlíp? Jde to takhle? Já myslím, že v každém tom období mého života mi bylo dobře tam, kde jsem byla, protože v té Plzni to prostě byl začátek a byl tam skvělý soubor a dostávala jsem jednu roli za druhou. Právě mému věku prostě ideální, takže právě od těch nalíveček, ale zahrála jsem si i Ofélii, i Markétu, takže už potom pomaličku to šlo do těch dramatičtějších rolí. Takže mám pocit, že tam byly 3 roky, ale že to nebyly 3 roky, ale že to bylo 10 let. Jo. A takže na tu Plzeň strašně vzpomínám. A potom v městských divadlech, no to bylo 15 let taky s úžasnými kolegy, se Stellou Zázvorkovou, Květou Fialovou, panem Benešem, Eduardem Cupákem, Malinkovou, no Libuškou Švormovou prostě. Takže ta léta mám taky jako hodně pod kůží. No a pak jsem šla v 93. roce na volnou nohu, tam jsem byla taky asi 15 let a pak mě oslovil právě Tomáš Tepfr a požádal mě, jestli bych jako nehostovala. Já říkám, Tomáši, já mám tolik představení jako na zájezdech a tohle a hlavně, když já už jsem v důchodu. A říkám, já už taky. Já říkám, ale mě bolej kolena, a říkám, mě taky. A pak mi říkal, co děláš 15. června. Já říkám, no to mám volno, no to máš u nás premiéru. Takže to byla takový rychlý. Zaskakovala jsem za Ludskou Uřičkovou, která odcházela do Národního divadla v nádherném představení Fráni Šrámka a najednou jsem seděla v těch zlatých portálech a jak jsem byla zvyklá z Plzně na velké jeviště, tak jsem říkala, asi by to nemělo projít okolo mě. A teď jsem moc vděčná, protože soubor je skvělej. Přijali spoustu mladých lidí, kteří jsou tak šikovní, že se od nich vlastně učím i já, nejenom oni ode mě. Jaká je ta atmosféra v divadlech teď a předtím, když jste byla třeba v ABčku? Narážím na to, že třeba dřív, co jsem slyšela, protože já už jsem to nezažila, herci měli čas třeba i po představení pobít v klubu, všechno vyřešit, vůbec do ABčkovského klubu, že jo, tam chodila celá Praha herců, všichni. Dlouho. Teď si myslím, že takový místo ani vlastně v Praze není. No, v tom ABC prej se nesedí už, že jo, a Vinohrady mají dobrý klub teď a výborně nám tam vaří. A taky souvisí to s věkem. Já už opravdu po představení jdu ráda domů, protože vím, že druhý den musím být fit na spoustu věcí. Když byl člověk mladší, tak seděl. Já myslím, že ale mladí se scházejí a že jo, sedí. No. A změnily se nějak ty generace? Berou to divadlo jinak, nebo tohle to máme stejně? Tak pokud já vidím v tom našem divadle, ta mládež jsou úžasní. Jsou opravdu úžasné. Já je tak obdivuju a tak jim fandím a mám takovou radost z každého jejich představení, které odvedou. A teď budeme mít premiéru 25.10. v kostele Šimona a Judy, protože vlastně divadlo se chystá na rekonstrukci, tak už se pomalinku. A je to hra od Lenky Lagronové Tereska a hraje tam třeba Karolína Knězů, Bára Poláchová, ty jsou prostě mladínky. Pak tam hraje samozřejmě taky Vendulka Křížová a Tomáš Dastlík a prostě je to nádherná inscenace o Terezii z Lisova a myslím si, že je to úžasný zážitek. A já právě pozorovala ty mladý při zkouškách a neskutečně mě to zasáhlo. Tyjo, vám tak svítí oči, že je jasný, že musím jít na Teresku, to je jasný. To musíte. To musíte. Vy jste taky neodmyslitelně světá s Květou Fialovou. O ní se říkalo, že je taková trochu čarodějnice, byla? Tak ona dokonce jí i psala ruka. Ona se kdysi zeptala, jak dlouho tady prostě budeme obsazeni, osvobozeni tím ruským vojskem. A ono jí to fakt napsalo 20 let. No. Takže ona měla cosi mezi nebem a zemí. a on byl úžasný člověk. A bylo krásný, že my jsme spolu poprvé hráli v představení Tři Alberti a slečna Matilda. Ona hrála Matildu a já takovou její rozvernou neteř. A po premiéře se na mě takhle podívala a říká, patříš do mé řeky. A od té doby bylo přátelství, vzali mě do rodiny, do dneška se Zuzankou a prostě s jejich rodinou jsem ve styku a myslím si, že Květa na nás ráda kouká. Ovšem, vy jste našla taky takový trošku ezoschopnosti. Co ten váš výklad karet? Děláte to nějak ještě? Tak to byla taková náhoda. Jo. Já jsem dostala od Jirky Lábuce vykládací karty Ivy Hitnerové. A tam byla i příručka, jak se to dělá. No, takže já jsem si vyložila podle toho a říkám, je to úplně jednoduchý tohle, šla jsem do klubu, chce někdo vyložit. A oni říkali, ježíš, paní Konvalinková a pan barman, říkali, já bych strašně potřeboval vyložit. A, no, tak já vyložila kartu, no a teďko tam vyšlo prostě, no v podstatě ve finále říkám, prosím vás, nezlobte se, já to neumím, to je tady podle té příručky, ale vypadá to, že někdo z vaší rodiny odejde a že budete dědit. Jo. No. To se může říkat z téhle věci. Takhle to tam bylo, že tam byla ústřední karta smrt, ale smrt neznamená, že jako přijde smrt, ale že dřív, než by se smrti nadál, se stane a tam byly okolo advokát, majetek, nemoc, jo, prostě tyhle všechny věci a jako, tak jsem to takhle jako prostě se sumírovala a přišla jsem za mě, říkala, paní Konvalinková, všechno se splnilo, když jste odešla, volali, že tetu vezou do nemocnice a teď jsme dědili. No, takže se to začalo plnit, pak jsem ještě párkrát vyložila karty v divadle a pak jsem se toho, abych řekla pravdu, lekla, takže už nevykládám. Ne, ani ne, sobě. Ne. Ale chodila jste ke kartářkám? No, Květa mě vodila, za kartářkama jsme chodili rádi. No, ta první byla nejhorší, protože ta bydlela v takovém sklepním bytě v Nuslích a řekla nám, že brzy zemřem a všechno okolo nás, že taky pomře. No, takže ideál. Tam jsme se plazili z toho bytu, já jsem plakala, Květa byla celá bílá. A na náměstí Bratří Synku mi Květa říkala, hele, víš, já zítra zavolám jinou a ta bude optimističtější. A taky byla. Takže jo, víte, když u jedný špatně, jděte ke druhý, jako takhle to funguje. Květa si vykládala každý den, si vytáhla z paklu kartu na ten den a když to nebylo červený eso, tak ji vrátila a dokud nebylo červený eso, tak nevyšla z domu. Někdy to trvalo, pardon, zpoždění byla až na dně. Ona věděla, kde to eso má, samozřejmě. Chtěla byste znát svůj osud? Ne. Já žiju přítomným okamžikem, teď, právě teď. A to si myslím, že je nejvíc. Protože minulost neexistuje, budoucnost neexistuje. Je to, že tady sedíme, povídáme se, je nám dobře. Co láska? Jak je to s láskou? Láska je nejdůležitější součást našeho života. Díky lásce jsme tady, pro lásku tu žijeme a aby jsme se lásce naučili, tady jsme. Amen. Naďa Konvalinková, bylo mi ctí i potěšení. Děkuju.